Já jsem si myslel, že v tom filmu představuju v podstatě hlavní postavu, ale když jsem ten film už viděl v takové pracovní verzi, tak jsem pochopil, že hlavní postava je ten Čmelák. A vypadá skvěle. Čmelák je průvodce vlastně tou filozofií a je to Petrovo alter ego. Na začátku jsem na vteřinu uvažoval o tom, že by to byla opravdu nějaká krásná, milá bytost, která by už sama o sobě vypadala krásně a mile. Ten Čmelák není bytostí, která by byla jako takzvaně krásná pro nás ve vnímání, ale tu krásu si v něm můžeme najít. Když jsem došel k průvodci k Čmelákovi, tak jsem opravdu neměl představu, co to bude znamenat. A když jsme nakonec zjistili, že samotný Čmelák a jeho výroba bude stát jako jeden celovečerní český film, tak mě to vlastně do určitý míry překvapilo, do čeho jsem se to pustil. Bude to tak, jak uděláš? Nevyhovuje mi dělat věci narychlo, takže jsem hodně uvítal, že Petr vlastně ty věci chtěl udělat co možná nejlíp. Ve výsledku vždycky dal přednost tomu, aby to bylo co nejdotaženější a podle jeho představ, spíš než aby už to bylo rychle hotový. Na žádným jiným projektu jsem nedělal, kdybychom měli tolik času dodělat tu animaci, fakt co nejlíp zvládnem. Petr prostě chtěl, ať to uděláme co nejlíp. A nechal nás prostě pracovat, dokud jsme nebyli spokojeni, což jako moc často jako člověk nemá šanci, že jo, na jiných projektech. Já to říkal, že se něco stane. Ostatně, co by se stalo, kdyby se nic nestalo? Člověku se vždycky líp hraje, když tam někdo naproti je, kdo je živý a kouká se do očí. Takže když ta postava ještě neexistuje, je teprve ve 3D dodělaná, tak je to, že si člověk musí představovat, jak to asi bude vypadat, což je skoro nemožný, protože neví, jak to bude vypadat. Čmelák, jakožto animovaná postava, se měl stát hereckým partnerem ostatním hercům, kteří už byli nějakým způsobem natočení a ne vždy ta scéna dobře počítala s implementací toho virtuálního charakteru. Celé to natáčení bylo velice zvláštní, protože skoro nikdo nevěděl, co se tam děje. Myslím, že jsem to věděl jenom já. Čmeláka prezentoval Jakub Helis, který tam běhal s tyčkou, na který byl na konci taková bambule. A to byl ten Čmelák, nebo jsme ho hrůzně nastavovali, aby se Honza koukal na nějaký předmět. Do toho jsme samozřejmě museli měřit odlesky a atmosféru té dané scény, aby jsme věděli, jak potom toho Čmeláka svítit. Prostě herci měli za úkol, jakmile tam bude Čmelák, takže mají sledovat tu bambulku na konci té tyče a to bylo pro ně signifikantní, protože musí se na něco koukat konkrétního, jinak ti ty oči jako ve svým podstatě kmitají. Napíchnul jsi mě do skřínky. Snažili jsme se o co největší realističnost s tím, že samozřejmě ta postavička je stylizovaná, ale měla fungovat s nějakou realistickou fyzikou v tom hraném videu. V rámci přímo jenom animačního týmu, což jsou lidi, kteří jenom rozhýbávali Čmeláka v zásadě, tak figurovalo zhruba 5 lidí napříč celou tou dobou. Stačí, když člověk by se podíval jako na titulky amerického filmu, kde je vidět minimálně 40 animátorů, zatímco po celou dobu nás tady aktivně animovalo prostě 4 až 5. Ale samozřejmě nebyli jsme sami, kdo se tvorby Čmeláka účastnili, měli jsme celé oddělení 3D modelářů, kteří vyrábějí jednak virtuální objekty pro celý ten film, ale pak i věci pro nás, protože ve velkém množství záběrů Čmelák interaguje buď s reálným prostředím, nebo s nějakým předmětem. Asi největší challenge co do animace toho Čmeláka samotného bylo jakoby vlastně udržet ten charakter té postavy z animátorského hlediska napříč vlastně několika až mnoha animátory, kteří tu postavu animovali, protože každý animátor má trošku jiný přístup, jiný postup práce a lezou z toho jiný výsledky. Krásně. No udělal. Já jenom jestli to tam chceš takhle, tak to tam prostě bude takhle vyloženě vidět. Ano, takhle to prostě tam bylo vidět. Motion capture je způsob, jakým se vlastně digitalizuje pohyb reálného člověka. S herci se nahraje nějaký pohyb, nebo případně způsob, jakým odříkávají nějakou repliku, když se snímá jejich obličej.
To se pak překládá do digitálního prostoru a aplikuje se to vlastně na ty virtuální charaktery. Vlastně motion capture jsme použili vlastně jenom na obličejovou animaci, kterou zajistil Petr jako herecky. Tak svoji tvář jsem zvolil z jednoduchého důvodu, že jsem všechny ty věci napsal, celý scénář jsem napsal, tak jsem si říkal, když už jsem to napsal, tak mu propůjčím mimiku. Mám pocit, že původní představa byla, že se bude Čmelák animovat asi 2 roky. A pak z toho bylo, tuším, asi 6 let. Pár ještě let navíc renderování a dodatečných jako věcí. Je vidět, že tam jako hodně lidí na tom strávilo hodně času a že se nespokojili jako s první dobrou, že to opravdu Čmelák je výsledek dlouhého vývoje a je to dobře a je to na něm vidět. Ta situace je dneska úplně jiná, protože ta technologie jde s obrovským tempem dopředu. To znamená, že některé záběry, které jsme retimovali, to znamená, že jsme přepočítávali rychlost. Už dneska ty technologie to umí daleko líp. Dnešní možnosti jsou někde úplně dál. Ale já si myslím, že pro mě bylo nejdůležitější, aby ten film byl nadčasový, aby to nebyl film pro pamětníky, aby ty trikové scény a všechny byly takový, jako kdyby se to točilo dneska. Tajemství a smysl života. .cz